Barevný Benedikt aneb 7 dní s malíři přilákal na začátku srpna do prostoru rekreačního areálu desítky lidí. Malířské sympózium se stalo neodmyslitelnou součástí prázdninových dní na Benediktu, kde mají umělci každoročně skvělé zázemí. Ani letos neměli žádné dané téma. Letos jsme si pozvali 11 umělců z celé České republiky. Máme tady i takové ty naše stálice, které tady jsou už několik let, jako je Pepa Zedník, František Bodlák nebo Milan Rehák. Barevný Benedikt naskýtá široké veřejnosti jedinečnou příležitost nahlédnout výtvarníkům pod ruce a umělcům pro změnu pohodový týden strávený ve společnosti kolegů, od kterých se stále mají co učit. Za prvý je tady možnost pracovat, klid na práci, to se vám jen tak nepovede, protože doma máte furt něco, co vás jako ruší, že jo? Takže můžete se soustředit. Za další jsou tu kamarádi, za další je tady prima prostředí, takže já bych řekl, že to je jako malířský ráj, je tady všechno, co si výtvarník může přát. No. Mezi těma halířema, co si také popovídáme, a že můžu malovat od rána do večera. A to doma ne prostě. Byla jsem se tady už dvakrát podívat jenom na návštěvu a musím říct, že mě to skutečně jako to prostředí tady uchvátilo a moje představa mostu je asi hodně ovlivněná tím, co se píše v novinách nebo je ve zprávách, takže pro mě je to takové panelákové město a hrozně mě překvapilo, jak je tady vlastně to okolí příjemné. Letos na Barevném Benediktu tvořilo 11 umělců, kteří po týdnu práce při závěrečné vernisáži nabídli svá díla k aukčnímu prodeji.